Žáci základní školy Sady pionýrů v Lovosicích měli možnost setkat se s hrdiny reality show Robinsonův ostrov. Se soutěžícími, kteří na odlehlém ostrově na Filipínách bojovali o přežití a o 2,5 milionu korun, děti prožili doslova adrenalinové dopoledne. Reakce jsou obrovský, děti mají radost, vidí nás v televizi, jsou rádi, že se vlastně s někým jakoby setkají z té VIP elity nebo z těch účastníků a jaký to má přínos, no, můžeme je motivovat do další série, pokud nějaká teda bude. Iveta nám vytiskla každému 100 fotek, ty se okamžitě rozdali, potom tady byly připravené soutěže s ochutnáváním, potom takové podobné, co jsme měli na ostrově. A děcka to bavilo, všichni byli nadšení, takže ten cíl rozdat radost se povedl a o to jediné tady šlo. Zájem lovosických dětí účastníky Robinsonova ostrova překvapil. Děti jsou úžasní, jsou milí, přátelští, vlastně měli spoustu všetečných otázek, na které jsme se snažili jim zodpovědět. Fakt ty děcka na to, že my jsme prostě obyčejní, relativně normální lidi, tak bylo úplně pro ně to zážitek, což já ještě na to vůbec nejsem zvyklý, že ze mě by měl někdo mít zážitek, že někam přijdu. Že to bylo strašně, strašně příjemné, že ty děcka fakt byly nadšené z toho, že jsme jim něco mohli povědět o tom, jak to tam probíhalo a že se s náma mohli vyfotit, mohli od nás dostat fotku. V průběhu celého dne se soutěžící reality show Robinsonův ostrov snažili dětem vysvětlit, že je potřeba udržovat se ve fyzické kondici a že by se neměli bát neustále zkoušet nové věci.